Tak, zdar na zdar, milé temné duše, vítejte, vítejte. Jsem pořád tady na těch schodech, pozdrav kámo, ohuj. A jdem to vymyslet, no já nevím, já mu asi normálně skočím na palici tomu Magicovi. Aha, ono to nejde. Tak, to je dobře vymyšlená past. Vím, že jsem to probíhal tamhle za ten roh a pak jsem je likvidoval, když za mnou chodili. A co když to zkusím takhle vyběhnout a hned se vrátit? Nagroval jsem někoho? Takhle ty na mě! Jedovatou mlhu, kámo. Ještě, že to klesá tak rychle. To se mi vůbec nelíbí, jako trošku se bojím. Já to mám připravený. Proč jsem si to dal vlastně na to? Jo, protože ten kozodémon, ta chiméra dělala jedovatej bocas. To jsem si pamatoval. Hele, už jde konečně tamhle ten. Large Titanite, velmi dobře. Prostě nepůjdou. Půjdou až zaútočím na toho Magica. Pěkně ty. No. Co tady píšou? Hidden path? Tady nic... Jo, já vím, o co jde, já si, jo. Hehe. To je pěkná sviňárna. Zase jako, když bych to neviděl z minula. Je to ono? Ne, není. Tady je totiž to. To je divný, že, tak to tady někdo napsal schválně. Tady totiž někde je skrytá... skrytá tajná chodba. Ale neotevře se vám tím, že do ní mlátíte, ale že máte na hlavě buď tady tu helmu, co svítí, anebo v ruce pochodeň. Ale borci, ale jako... Jak říkal obrkoloděj, postavte se do řady a vzájemně se osolte. Tam něco spadlo? No, to jsem blbě načasoval. OK, tak tam po mně bude střílet Magic, jo. A nemůžu tady si pro něj dojít? Ale vypadá to, že bych mohl. Němu? Na to někdo jiný. Víš, kde to jsem? Zajímavé. Ale zase mám na sobě humanitu, proč mám na sobě humanitu? Já o ní hlavně tady nechci přijít. Dostanu se tam? Tam se musí asi s rozeběhem, ne? Jinak spadnu dolů a zabiju se.
Jo. Tohle je co? Nevidím zas ten ocásek, ale vypadá to na mimika. Nevím, jestli tady read message. Aha, be wary of monster, tak je to mimik. Nevím, jestli tady se děje i to, že dejchá, otevírá pusinku. Jo, chrápe, otevírá pusu. Je to krásně vidět. Jí zavřel, zase, jak dejchá. OK, takže tady v tom bordelu jako se mám mlátit s mimikem, jo. Nevychytal. Co pak vypadlo z mimikáče? To by mohla být. To by mohl být klíč k tomu, k Hokájovi. Hele. Need light, to je ono. Sezame, otevři se. Moment. Už to nefunguje. Tomu úplně nerozumím. By to mělo fungovat? Moment. A ne, nebo je to jenom narážka, že je tady krp jako bez toho, bez ohně. A já si to asi nechám, já to nebudu furt dávat tam a zpátky. Je tady někdo? Já tam můžu skočit na tu střechu, ale nevím, jestli tam chci skákat. Tady je nějaký žebřík? Je to žebřík. Ten, co mě tam předtím otravoval, ne, z vršku. Miscreant. Nevím, co je miscreant. Chci skákat dolů, já se bojím, že se zabiju. Jo, to je ono, jak on tam něco schodil, jasně, jasně. Tamhle jsem přišel, tam byl ten... tam byl ten... No, jedovatý prostě. Hlavně ale pode mnou jsou ty, ne? Bubáci, moment. No jasně, tam jsou dva, tak to se asi vrátím zpátky. Jestli se mi teda podaří nějak voklikou vrátit. Není tady ten tajný vchod? Tady je vchod? Ne. Zase paranoidní test toho. Kde tady jsou nějaký schody? A ty dva šupáci jsou kde? Jo, tamhle. Hele, sem se dá ještě jít. Tam se pak půjdu podívat. Trefil akorát do rozmachu. Dark Fog. Tady není nějaký tajný vchod? Ne. Tam
zrovna jsem říkal, že se chci podívat. Co nějaký tady přepad? Ne. Nic. A ty schody vedou kam jako? Soul of Hero, dobrý. Soul of Hero, tyjo, ale... Fakt tady není ta tajná cesta? Nebo takhle? Ne. Co tady? A by mohla být nějaká pod schodama. Divné, divné. Vybavil si, že tady má být tajná cesta, přesně s tím světlem, ten fígl. Ale co tady? Nic. Chci si to nechávat na hlavě, mě to docela oslňuje. Vadí mi to. Spolehnu se na to, že tam bude značka od hráčů. Jo. Tamhle jsou odstřelovači. Hele, tohle je výtah k tomu, k bonfireu nahoru, ne? Jo. To je ono, jak jsem říkal, že musíte sfárat až dolů a pak vás to vyveze nahoru k bonfireu. Chci si tam sedat, mám ještě 7 estusek, asi ne. Já myslím, že by nějaký měl být tam. Stejně až se budu, kdybych se respawnoval, tak se objevím nahoře, že jo. Takže asi je to zbytečný. Jediný co... Mert. Jediný co jsem chtěl říct, že si pošlu nahoru ten výtah, ale koukám, že on... No, tady je problém, že tam jsou, myslím, ty magicové. A tady se dá jít někam? Dolů? Ne. Nebo to bylo jinde? Tam se dalo za něco schovat, myslím. Jo, ten za nima, za těma dvěma je ten... Někdo běží. Já si couvnu radši, aby po mně nestřílel tamten. Ale vy jste se tady vzali kde jako? Tam byli někde schovaný? Jak tady jsou bezhlavý sochy, který mají v ruce haluze, co to je? Odkud vylezli? Ty museli vylézt tady někde? Nebo byli tady někde za rožkem? Tamhle ten už se tak trošku jako topoří. Jo, hele. A ty kráso. To je přesně ono, no. Oni na mě nevyběhnou, ale magický... On jde za mnou? A tak to jo? Na to, že já ho nemůžu zaměřit, abych stál proti němu dobře s tím štítem. A trošku to ubírá. Jo, tam jsou dva ty svině. To jsem se kapku přepočítal. Vypadá to, že jiný tady není. A hlavně předtím mě ty jejich střely neubíraly na životech. A teďka mi to ubírá i život. Můžu ho zaměřit odsaď? Ne. To je sviňárna. Ne, nezaměří ho to. Už. Hmm.
Pět testů, sakra, to není. Vidím velkou holou místnost. A tamhle stojí někdo. Jenom doufám, že tady nevyběhne někdo z boku. Nějaký přicmrdávači. Co seš zač? Vypadá to, že tady nikdo jiný není. Trošku vypadá jako ty ukřižovaný z Dark Souls 3, co? Taky to má nějaký směr. No, má to dost života. Blbý je, že mě zase stál, tyjo, pomalu už jednu estusku. A furt nenacházím tu tajnou místnost, kde se... kde se používá to světlo. Co se to děje? Jo, přivolávám výtah. Ty jsi lek. Byl blbej for teda. Tady by se teda hodil nějak... Jo, bonfire. Dobře. Není to náhodou nějakej... Tyjo, to je... To vypadá dobře tady, no. Moment. Nejdu už náhodou tady do abysu. Že tady už se jde do toho na Manusa. Já se tady sedím. A vidím to tak, že si udělám reverse hollowing. Kolik mám humanity? Já myslím, že mám docela dost humanity už zase. 13. Použiju jednu tadyhle dvojitou. Zvedneme. Doufám, že to tady jde. Kindle jednou. Nese testusek. Kindle po druhý. Zatím necháme. Jo, a jak jsem na tom s levelama? Level up 47. Dobře. Mám nějaký duše v zásobě. Guardian Soul. Co to hodí? 12 000. To by mohlo být na level. Ne. Zase. Kletba 100 duší. Ach jo. Havelskou zbroji. Sunlight Magota si taky opravím. Tak. No a to vypadá, že si zase můžu směle nasadit Sunlight Magota. A tady ještě nemůže být... Jo, já už vím, tady budou ty humanity. Jo, to mě ještě čeká daleká cesta. Jo, dole tam svítějí potvůrky. Něco červeného tam svítí. Chasm of Abyss, jako propast. Propast propasti. Twinklingové, dobře. Co to je, to červený? To jsou hlavy těch s těma vykloubenýma rukama, ne? Jo.
bude chtít pěkně pomalej posun, opatrnej. To se nedá sebrat, OK. Někdo jde. Slyšel jsem kroky. Here. Magický hajzlík. Už mi rozhodil štít. Můžu ho zaměřit? Už je zase nějaký kouzlo, který nutně nepotřebuju. Imminent blocking, OK. Myslím, že asi jsem sem vůbec nemusel chodit, ne? A nevím, jak tady jsou ty cesty. Ale. No jo. Jo, tak to byl asi tenhle, co tam tak šramotil a přešlapoval. 21 minuty jdu. Jo, to už jsou ty humanitky. Hlavně se tam z vršku dalo jít ještě úplně na druhou stranu. Nějaký most? Když jsem sem blez od toho výtahu, že jsem mohl jít na dvě strany. Nebo jo, aha, tak ne. Tady není cesta? Ne. No, tak to jsem šel správně. OK. Že jo, podle těch značek světelných. Jo, tam k těm humanitám. No, tady bych mohl skočit asi dolů. A kudy, co, kam se dostanu tady, tudy? Chym nějak vpadnul dozad nebo něco? Tamhle nějaká zajímavá mlha. Co to je? Tam se dá skočit z toho vršku tady. Mi to přijde. Ty krásu. Hele, kočka! No nazdár. Já už si vzpomínám, ona mě odvede, tady by měl být ten vlk. Nebo jeho duše, nebo něco takovýho. A humanita. Na jednu ránu. Jo, kočka je tamhle. Nějaký výtah. Kam vede tohle? Nevede to někam úplně na začátek? To jsem zvědavý, ježiš, to vede vysoko, kam mě to vyvezlo.
vůbec nejsem já náhodou úplně na začátku u toho. Jasně, u Artoriase. To ale není úplně to, co já potřebuju. Ale dobrý vědět. Stejně to zapomenu. Si pošlu nahoru ten. Říkal jsem, že to pošlu nahoru. Tak. Jo, tady jsem otevřel tu tajnou chodbu. A humanita. Jménem humanity. Jo, tamhle už je vidět. Vlkouš. Humanitní miminko. Mamče, humanita už se naštvala. Jde po mně nebo nejde? Nic, jo, bez zásahu. Okay. Nechápu, co se teďka děje. Už jedu 27 minut, na tohle nemám čas. Je on si jako dělá nějaký štít? Zajímavý. No, tady máme, nevím teda, co tu dělá, když jsem ho zabil. Sifa, jak mu pomůžu? Aha, to bylo celý, on byl obklíčený. No, co jsem dostal? Cleansing Great Shield. Nějaký očišťující Great Shield, jo. No. V porovnání s mým Great Shieldem nic moc. A dělá to jenom tak jako cvičně. Aha, tak to je Artoriasův štít. Artorias hluboce jako vyděšen nebo vystrašen, aby jsem použil tento štít tu form, na jako vytvoření bariéry, která ho chránila. Protect his. Jo, on s tím chránil toho Sifa. No true. This drain dush. Shield its magic defense remain high. Mhm. OK. A tady co? Počkat, jak se vrátím mimochodem odsaď? Takže ta kočka, která vlastně tam měla se mnou ten kovenant a která tam hlídala v tom... v tom lese s těma lovcema, tak ta tady teda jako měla toho, mě zavedla za tím vlkem, že jo, protože ona mi ukazovala cestu. A tady mám cestu, už to vidím.
nechci se úplně zdrbat dolů. Jak se schovává? Já dám ránu a udělám krok dopředu, že a spadnu. Bude po mně, když půjdu sem dolů? Já myslím, že mi skočí na kebule. No, ta cesta je pěkně hovacká. Umyku. Tady připravil těma šaškováním o další estusku. Nebo lok z estusky. Času mě stojí hromadou a žádný duše z nich nepadají pořádný. Vážně, jo. Nevím, jestli tam vůbec chci chodit. Strašně to zdržuje. Aha, ale vypadá to, že tam musím. Tady mi přijde, že cesta nevede. Hele. Black Flame. No to je sice hezký Black Flame, ale do prčic, kudy mám jít? Jako dolů skákat nebudu, tam nevím, co je. Že bych měl jít nahoru, jak tam, jak tamhle byla ta humanita, co jsem říkal, že za ní nechci. Tady cesta nikdo není. Jo, že by to fakt označovalo tady ten kamínek, nebo co to je, že mám jít tady tudy. Hello. Kdo přišel na návštěvu? Mám takový... Humanita. Mám takový pocit, že jsem to nějak celý obešel, ale kudy jsem měl do háje jít? Mám jít evidentně tady. Po klouzačce nějaký? Se pode mnou rozpadne, ne? Nebude nějaký ostrostřelec proti mně? Nějaký kostlivci zase, jako v tom Tomb of Giants?
Ne, nevypadá to. Ha! Dobrý. Velmi dobře. Ježíš Maria, hele, tamhle je už to. Vstup k bosovi. Jedu kolik? 35 minut. 11 estusek. Tady tudy. Dobrý den. Hele, tyhle triky. Aha, skvělý. Jako vážně? A teď jsem ji zabil na jednu ránu, jo, tu velkou. A to... To mám skočit dolů? Ne, tam musí víc nějaká jiná cesta. Jo, tady vypadá to. Ježíš, zase tam ty humanity. Tamhle jsou taky dvě, dalo by se tam asi prosprintovat. Pěkně. Zase. Ha. Blbý je, že zase jsem přišel, tyjo, o půlku zdraví. Tamhle ty po mně půjdou nebo ne? Vypadá to, že ne. No tak já se pomodlím a jdu do toho, na boss fight. Tady se musí skákat, ne? Zase. Jo. Manus a jeho ručička. Neruš pilu. Se nevychytal. Jsem měl trefit tu jeho tlapku. Jo, to mě jako chytil a mlátí se mnou o zem, ale to je vtipné. Celý od toho bonfireu v kolem těch humanit, jo.
To jenom než tam dojdu, tak mi skončí ta hodina na to nahrávání. No. Skoro se říká, že bych to mohl rozšířit na 20 těch estusek. Což znamená použít dvojhumanitu, abych si reverznul ten hollowing. Mám mít zvršku od toho z toho druhého bonfireu. Jestli tady fakt neexistuje nějaká zkratka, teď to je nesmysl, abych to šel celý znova prostě na ten boss fight. Nebo jestli se to nedá nějak probíhat, aby ty humanity mě neotravovaly. No, skvělý. Takže nezaměřím. Boží, no, teď jsem se... Ne, kudy jsem to šel? Tady dolů. Kdybych skočil takhle dolů. Asi blbej nápad, co? Tady je jak to... Tamhle jsou ty šutříky. Ale jako beru to tak, že to jenom zkouším teďka, jo. Celkem se to nechá. Aha, tak... Dobrý no, tak by se to dalo doběhnout, kdyby mě nezastřelil tamten zdržku. K čemu mi bylo 20 estusek, když mě sejmul ze zadu dozad. Ale nechá se to doběhnout, to vypadá relativně rychle. Já je sice probíhám, ale je tam, kde mě chce zavraždit, ok. Dostanu se k němu? Ne. Musím makat, než mě sejme. Vypadá to, že už jsem mimo jeho úhel, kdy po mně může střílet. Tak, jak to tu teďka bylo? Nemohl bych to skočit odsaď? Hele, tady je! No, sice blbě. Aha. Ustávej z té země, debile. No, stálo mě to teda 2 estusky. Ale pořád mám 18 estusek a jsem tady celkem rychle, dobře. Tak, mě. Musí jak na šampiona Gumbira. Nebo Judexe Gumbira. Což znamená držet se v něj a tolik se ho nebát. Mi to nějak pilo strašně moc. Nejdřív to nechtělo pít vůbec.
pustil. Strašně mě zdržuje od toho, abych... Dobře. Strašně zdržuje od toho, abych mu vždycky jedno natáhl těma úderama, jak to bylo. To je, zase se mi, že odblokovala kamera. Hrozný prostě, jak je to neohrabaný, takový pomalý. Jak řekl klasik, mám pocit, jako bych plaval v medu. No, ještě jednu a končí. Nebo já. Ach jo. Zase, a protože se mi odlokovala ta debilní kamera. No, myslím si, že bych to vykryl. Jako... Problém není vůbec, nebo vůbec. Ten boss takový problém není, tam dělá problém ta spousta těch drobných mechanismů, který příležitostně nefungují. A nedá se na to spolehnout, že prostě zrovna vám to bude fungovat nebo nebude fungovat. Teda, že zrovna vám to bude fungovat v ten poslední moment, prostě kdy mu zbejval pidi kousek života. Já si tady podívám, jestli tady se nedá dojít k tomu odstřelovačovi. Ne, ale může je oběhnout takhle. Tamhle je ten kokot, no. A tak to ve skutečnosti zas tak obří lokace není. Vím, že se to tady dá celkem dobře seskákat. Jak to bylo tady, že jo? Ops. Tady na ty dvě humanity, no. Už mě nechat bejt. Pozor, rozo. Léčíme. Přeskočíme. A pojď. Piju a on se napije jednou, mačkal jsem to třikrát, aby si dal ještě jeden lok. Byla moje chyba, jsem netušil, že dá ještě tuto. Kdybych zůstal ležet na zemi.
Jinak legendy praví, že tady si prej můžete přivolat toho vlka, Sifa, u Manuse na pomoc, když ho právě zachráníte, jako já jsem ho osvobodil. Ale jak vidno, tak se mi to nějak nepodařilo ho tam vůbec objevit. Ale teď už nemám na sobě humanitu, že jo? Musíte mít humanitu. No! Nevadí, 20 testů se k to jistí. Problém je, že tady zase mě kousnou tyhle ty dva bídáci. Zase ten target bot. To je stejný problém, jako jsem měl u těch... Ne, teď to prostě nepoběží. Už. Stejný problém, jako jsem měl u těch... jak oni se jmenovali? Four Kings. Jak jsem říkal, že jsem nestíhal současně blokovat a současně útočit, že jo. Mě to prostě rozhazovalo, nevycházelo. Jako teď to dělá co? Proč nejde? Teď to je zase jak důchodce před Kauflandem. Jo. Bolej už ho klouby nebo co? Jako to je za trest, jo. To je fakt ubohý. No. Posledních 5 minut zbývá. No, zase mě tady kousne humanita. Přeskočíme intro. Říkal jsem přeskočíme. Thank you.
Ne, útok ne, nevím. Zase se mi odlokoval. A vždycky zapomenu na ten posledního útok. Prostě ne, neuzná. Jako... Ne. No, zbývají 2 minuty do konce nahrávání. Tak, já to prostě nějak udělám, pak to nahraju. Jo, jako není to špatný souboj, ale strašně závislý na tom, jaký zrovna spamuje ty útoky. Tak jako všechno. Prostě něco je super vykrytelný, něco je úplně na huby. Zatím se mějte hezky, já to nějak pořeším. Čus, čus.